Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se spolu podíváme na nákupy dekorací a doplňků do bytu. Tak jdeme na to! Jako první bych vám chtěla ukázat kytku. Je to taková obyčejná kytka, která ale skvěle doplní každou domácnost, protože je úplně obyčejná, nic netradičního. Je to takovejhle asi nějaký kaktus nebo sukulent. Já se v kytkách moc nevyznám, takže nevím. Vypadá jako umělá, ale umělá není. Koupila jsem si k tomu takovejhle květináč, který je netypický svým tvarem. Je plastový, takže vlastně byl hodně levnej. Já tady mám teda většinu dekorací bílých, protože bílá, černá, šedá, to je moje. Plus potom tyhle ty barvy rozbíjím něčím barevným a mně se to tak moc líbí. No, potom tady mám ještě jednu kytku, která bílá není. Je teda takhle do šeda. Je to takovejhle košíček. Je tam napsaný Home and Flower a je to koupený vlastně v květinářství. Je to takovejhle košíček, který vypadá moc hezky jak na okně, tak na nějaký skřínce. A mně se teda moc líbí, že je to takový jakoby přírodní a co víc, můžete si do toho dát, jakou kytičku chcete. A já vnímám teda fialky, což jste mohli vidět. No, určitě jste si všimli už v mým předchozím videu. Andy, jak leží. Kouká zpoza rohu. Andy, kočičko. No jo, Induško. Pojď do hnízdečka, pojď do hnízda. No hop do hnízda. No ty jsi hodnej pes. Andy místo. Tak posloucháš dneska. Tak to působí, jak je skvěle vycvičená. To se mi líbí. Kde jsme skončili? Že jste si určitě všimli, že jsou teďka trendy různé mason jar a různé sklenice a dózy na zásoby. Ať už třeba na něco zavařeného, nebo třeba na různé šťávy. A já tady mám právě tady tu lahev, která je vlastně na šťávu nebo na nějakou limču. My ji používáme právě vyrobenou buď to mátovou, anebo tady tu bezinkovou limonádu, která je hrozně dobrá a zdravá. Má tady takovýhle to uzavírání, takže šťáva vůbec vlastně neplesnivý, protože je takhle uzavřená, no a má tady ten hezký letní motiv, i když už je teda podzim, tak nevadí, můžeme to otočit a není nic vidět. My máme teda danou buď to na lince, protože to prostě vypadá hezky, anebo v ledničce. Vy, co mě už znáte, víte, že já jsem prostě blázen do různých svícinků, svíček a různých takovýchhle krávovin a hrozně se mně líbí prostě takový minimalistický věci. A z minulým videu dekorace do bytu jste mohli vidět takovou vlastně klec na svíčku. A já jsem si k ní koupila takový menší dvojče nebo miminko její. A je teda takováhle černá a je právě taky taková minimalistická, jednoduchá. Mně se teda osobně moc líbí. Koupila jsem si do ní i takhle bílý svíčky. Tady to balení 4 svíček bylo za 25 korun, což je úplně super. A tady ten svícen stál 55 korun. Z Kiku. No a potom jsem tam objevila ještě něco v podobném designu. Mně se to teda fakt moc líbí a bylo to něco, co jsem potřebovala. Je to mísa na ovoce. Já jsem měla mísu na ovoce z takového bambusového materiálu a vlastně to ovoce, když na tom bylo dlouho, tak tu mísu vlastně zašpinilo a asi to nebylo moc zdravé a ani estetické. Takže jsem ji vlastně vyřadila a budu ji používat na dekorace. A koupila jsem si takovouhle krásnou bílou. Je teda stejná jak to, takže se mě bude hodit k těm svícnům, ale je úplně super. Já ji teda nebudu mít na stole, ale budu ji mít na kuchyňský lince. Měli bílou, takovou nějakou rose gold a černou, stejně jako ty svícny.
A stála 105 korun, myslím. A jelikož je tady na tom místě trošku poškrábaná, tak jsem si zjednala slevu a mám z toho obrovskou radost. Myslím si, že se mi tam bude hodit. Měli teda ještě takovou jakoby víc takhle položenou. Ta byla taky moc hezká, ale už zabírala hodně moc prostoru a to já prostě nepotřebuju v malém bytě. Takže to se těším, až se to tam doma naranžuju. Jako další bych vám chtěla ukázat něco, co už vidíte i tadyhle takhle vzadu, ale je to hodně málo a není to moc vidět. Mám to teda koupený dvakrát. Jednou to mám v bílém a jednou to mám do růžova. Tady v pokojičku to mám vystavený právě jenom tamhle na zrcadle, protože nechci, aby to tady vypadalo jako v blázince, aby to bylo přeplácený, ale koupila jsem to dvakrát, protože to bylo ve slevě, protože tam byly poslední tři kusy, takže výprodej a mně se to moc líbilo. Je to takový... Je to věnec. Je to taková, jsou to takovýhle vlastně růže a je to super, že to vlastně všude drží, protože to má tady ten ohebný drát, takže si to můžete naštelovat, jak vy chcete. Tada. No a teď koukám, že i takhle to vypadá moc hezky. Obyčejné, jednoduché, je to hezký. Takže dobrý, no, mísa na ovoce. Jasně, dekorativní mísa. Dál tady mám takovou krávu. Je to vlastně máslenka, mně to přišlo hrozně hezký, takový vtipný, je to teda taky z Nanunana, dřív to stálo 150 korun, ale teď už to tam vlastně asi nemají, byl to výprodej, takže proto holky a kluci, co mají rádi dekorace prostě, tak musí umět šetřit, protože jinak nechala bych tam celou výplatu, takže nejlepší kupovat takhle ve slevách, pak z toho má člověk obrovskou radost. Jak jsem zmínila, jsou různé dozy, různé mason jar a tak. A mně se to hrozně líbí. My v tom teda uchováváme různé suroviny, různé dobroty a tak. A chtěla bych vám ukázat tady tu, která stála 60 korun, je taky z Nanunana a je tam takhle na vrchu místo, teďka nevím, zapínání takhle, místo zavírání, je takhle slepička. Přijde mi to fakt fajn, je docela veliká, máme v ní nasypaný oříšky a tak. Je to fajn, protože to má takhle tu těsnící gumu a to znamená jediný, vůbec to neokorává, zůstane to tam krásně křehké a křupavé a vláčné a suprový. Takže doporučuji takovýhle dozičky. Máme jich teda víc, různé tvary a já vám sem dám záběr. No a potom jsem teda taky ještě v Nanunana koupila takovejhle krásný tác. Je bílej, ale má nádherný relief po straně, doufám, že to tam je vidět. Ten tás mám teda už taky díl, není to teďka koupě z této doby, ale ve videu jsem ho neukazovala, takže si říkám, proč ho neukázat. Koupila jsem tenkrát rovnou dva, protože z 240 korun byl slevněný, myslím, že na 60, takže jsem vzala i svý mamce a nabuch ty chlebíčky a tak dokonalý, moc hezký tác. A jako poslední věc, tady mám vlastně věc z dovolený z Lefkády, když jsme jeli vlastně z Megany se podívat na Lefkádu, kde jsme si půjčili čtyřkolku a chtěli jsme si tam nakoupit nějaký drobnosti domů na památku, tak jsem koupila mým rodičům vlastně takovýhle hrníčky, je tam napsaný mami dobré ráno z Lefkády, takhle na talířku ještě, vypadá to moc hezky, takový jednoduchý, jedno je teda mami, druhý mám teda tati. A já myslím, že na ranní kávu je to super, je to taková akorátní velikost a vypadá to moc hezky esteticky do bytu. Já jsem sobě i přítelovi koupila takový větší trošku, protože měli jenom mami a tati takhle velký a potom měli hezké ráno z Lefkády právě a ty tady teda nemám, ty mám u sebe v bytě a určitě vám sem vložím nějaký záběr, abyste je taky viděli. No a to bude z mých nákupů, dekorací a doplňků všecko. Já doufám, že se vám líbily. Pokud se vám něco líbilo, tak mi napište, co se vám líbilo, protože mě hrozně těší komentáře od vás a jsem ráda s váma v kontaktu. No a budu se s vámi těšit u dalšího videa. Další video by mělo být právě zdovolené o tom, jak jsme si půjčili čtyřkolky, takže to bude zajímavé. No a potom teda ještě čekejte určitě video, co jsem dostala k narozeninám. Tam zatím tolik dárků vlastně nebude, protože jsem dostala i nějaké peníze a objednala jsem si nějaké věci z Bomprixu, takže se můžete těšit i na nákupy z Bomprixu. Tak jo, mějte se moc hezky a ahoj!